Markéto, holky taky, co to je za projekt vůbec? Tak je to vlastně taková kampaň, která se snaží ten ženský fotbal dostat víc do podvědomí lidí a trošku spopularizovat, medializovat, a aby jsme byli zkrátka tak nějak víc vidět, protože aktuálně probíhá kvalifikace na mistrovství Evropy, kam bychom se rádi probojovali a potřebujeme veškerou podporu, takže je to vlastně tak nějak kampaň pro zviditelnění ženského fotbalu. A jak si vedete v té kvalifikaci? Tak zatím máme odehraný jeden zápas s... No to je jedno, tak z nějakého počtu. S těma. S Moldáví. Jo, s Moldáví. Teď úplně vypadlo. A ten jsme vyhráli, takže jsme na samém začátku. Super, to je... Bravo. Gratuluju. Nádherný výsledek. A přitom všichni mluví jenom o těch chlapech, kteří prohráli. Sedm. A chlapi prohráli v Kosovu, pak samozřejmě vyhráli i v Černé Hoře, že jo, to musíme taky zmínit. Dobře, no tak to je ti sympatický, Kubo, ne, ten projekt? Tak já to podporuji samozřejmě, holky taky. Sám, že Máro, jestli nás děvčata, oni to jako požádají, my jsme připraveni pomoct. Slyšíš to? A zapsat se jim do podvědomí nebo kamkoliv jinam. Mm-hmm. Není problém. Petře, máš na to nějaký názor? Že jim fandím a držím palce, ať to takhle s Moldávio a se všema ostatníma pořád takhle rozsekajou všechny, no. Co jsi říkal? Teď ti nikdo nerozuměl tady. Ale to je jedno. Já jsem se právě bála, že jsem jediná, kdo nerozuměl, tak dobrý. Ne, to dáme titulky. To bylo nějak moldavsky, ne? To bylo proti Moldavany. Aha. To se snažím ještě jako tu brněnštinu jako řezat. Málo se snažíš. Aha. Takže prostě držím palce, no. Děkujeme. Jo. Já to jsem rozuměl. Ale jsem samozřejmě nachystaný taky jak svíňa, jo? Jako připravený. Máme když tak i volňásky pro Marka, kdyby bylo potřeba. Proč jenom pro Marka, ty vole? Já teďka řeknu, že... Teda Máro, hele. Marek taky. Tak já řeknu, že to podporuju a ty řekneš, že Marek má lístky, ty vole. Ne, tak... No, tak...